Nová generace Bosch Performance Line CX. Motor super, ABS-ko taky super, ale prostě to řazení, strašně snadno se na to zvyká. Ty rozdíly jsou v malých detailech, že to líp zavírá do kopce, je to jemnější. A strašně to pak člověku chybí, když se sedne na normální kolo. Zachovává přirozený pocit jazdy. Za mě je velký posun, co se týče propojení jezdce a toho pohonu. Teraz je to fakt bicykel. Já jsem rád za to, že konečně něco takového je. Tady Bosch v tomhletom ohledu udělal velký krok dopředu. Rozhodně jako zajímavá věc, kterou chci ještě zkusit. A myslím si, že tohle je směr, kam se půjde dál.